Vítejte u Aby bylo jasno. Dnes je se mnou ve studiu zkušená politička. V letech 1998 až 2006 zastupovala v poslanecké sněmovně Občanskou demokratickou stranu. Poté pracovala jako poradkyně premiérů Topolánka a Nečase. V současné době řídí svou soukromou uměleckou galerii v Olomouci. Její ostré politické glosy na sociálních sítích vyvolávají velkou pozornost. Paní Kateřina Dostálová, dobrý den. Dobrý den. Paní Dostálová, pojďme nejprve trošku do minulosti. Vy jste vstoupila do ODS v roce 98 v souvislosti s tehdejším takzvaným sarajevským atentátem a tehdy jste se jak ODS, tak vy naprosto jednoznačně hlásila ke kapitalismu, ke svobodnému trhu, pluralitní demokracii, ke svobodě slova bez hranic, bez jakýchkoliv omezení. Zachovává dnes, po těch letech, Občanská demokratická strana pod vedením Petra Fialy některou z těchto hodnot? Já předesílám, že vy už nejste členkou Občanské demokratické strany. Já bych doplnila ten výčet, který jste řekla na začátku, skončit přerozdělování. Můžu to říct takhle zjednodušeněji. Teď nastalo přerozdělování znovu s Petrem Fialou. Teď nastalo to, čemu my jsme se bránili, to, co jsme v těch 90. letech, proč jsme, a já teda jsem vstoupila v tom roce 97, kdy se zdálo, že nám zase ta svoboda bude nějakým způsobem krácena. Tak teď jsme se dostali do toho stavu jako v tom roce 97. Vidíme to i na tom teď počtu stran zmizeli. Přepsala se politická mapa v České republice. Tím, co se stalo spojením kdysi silné, samostatné Občanské demokratické strany, tím spojením s Lidovci, s TOP 09, dál s Piráty, se Stanem. V podstatě je to taková národní fronta. Takže žádnou z těch hodnot, o které jsem hovořila, tam nevidíte v tuto chvíli? Ne, opustili všechny. Já ani nemůžu říct, že ODS už dnes v žádném případě pravicovou stranou není a to už je další dobu. Opustila všechno to, co bylo v jejím vínku, ty základy, na kterých ODS stála. Prostě byly to 4 poděbradské artikuly a dnes se podíváme na program, který čítá 200-300 stránek, kde se dokážete vždycky ze všeho vylhat, kde se můžete na cokoliv odkázat. Nedodrží vůbec nic a je nás spousta, co z Občanské demokratické strany vystoupila. A to, že jsem použila toho Zápoteckého, tak to je taková moje vzpomínka na moji babičku, která zažila tu měnu a není pravda, že Zápotecký řekl, že měna nebude 2 dny předtím, než se to stalo, řekl to ještě večer. A Petr Fiala nám jeden den řekne něco a druhý den otočí. Třeba zastropovávají jenom extrémisté a populisté. No, oběhne pár týdnů, je to jinak, mezi tím si ještě střihne dovolenou v Chorvatsku. Já nevím, já si myslím, že se na nás ta energetická krize neřítila někdy minulý rok na podzim. To jsme přece všichni viděli, to je tady desítky let. To je taková zelená politika, která já říkám politika 1+1=8. Právě k tomu vašemu přirovnání Petra Fialy ke komunistickému prezidentovi Antonínu Zápotockému jsem se chtěla zeptat. V čem jsou si podobní? Vy už jste narazila na tu měnu, to znamená, že jeden den říká něco jiného a zároveň něco jiného dělá. Nicméně, my slyšíme, že předseda ODS Petr Fiala a zároveň předseda koalice Spolu je premiérem neextremistické, řekněme, demokratické vlády. A přece jenom Antonín Zápotocký byl prezidentem Československé socialistické republiky. Takže v čem je ta podobnost? No, tady nastala taková věc. Začal se měnit obsah slov. Když se podíváte na to, jak může Petr Fiala říkat demokratické strany? V čem jsou ty ostatní strany nedemokratické? My tady nemáme žádné nedemokratické strany. A já mám pocit, že oni vyměnili to, co by bylo pro lidi pochopitelné. Teď nebudeme se chovat jako komunisti nemáme v parlamentu, tak to musíme nějak pojmenovat. Tak jim řekneme, že jsou to extrémisti a populisti. Prostě
těch přeměn, těch pojmenovávání slovníků mění historii. Když říkám, že Petr Fiala lže, tak pro mě teda úplně nejfatálnější a nejzásadnější lež je ta, kde nám oznámil, že jsme ve válce. Toto si myslím, že je strašně, strašně důležitá věc, které teďka jsme ponořeni. Česká republika není ve válce. Ta ODS, která jsem byla, kterou vedl Václav Klaus, tak udělala vše pro to, aby jsme vstoupili do NATO. To byl taky jeden z důvodů, proč já jsem do ODS šla. Já jsem si přála, aby už se nám nikdy nestalo to, co se nám stalo, že jsme 23 let žili pod okupací Ukrajinců i Rusů rukou společnou a nerozdílnou. Byli to Sověti. A tady se přepisuje opět ta historie. Přepsali rok 68. Já, když dovolíte, zůstaneme u toho termínu jsme ve válce. Já se přiznám, že já jsem se mnohokrát v našem studiu ptala našich hostů, jak je možné, že premiér říká, že jsme ve válce, ačkoliv nebyl vyhlášen válečný stav, nedošlo k žádnému právnímu aktu, který by řekl ano, Česká republika je ve válce. Ale jak je navíc ještě možné, že toto neustále opakují média. A teď se vás ptám jako jednak zkušené političky a i jako členky mediální komise, i jako člověka, který se těmi médii ve své politické kariéře zabýval. Jak je to možné, že tato informace, která není pravdivá, propochoduje společností a je tak masivně sdělovaná, že spousta lidí možná nakonec i věří? No, kdybych to řekla ve zkratce, tak v podstatě si česká veřejnost platí veřejnoprávní média sama proti sobě, protože ty média jim lžou. Ten problém, který jsme mohli řešit už někdy na konci těch 90. let a vykrystalizovalo to v tom roce 2000, tak ten problém se neřešil, nenastala ta změna, protože politici nejsou odvážní. Já si myslím, že to je takový ten základní, jeden z základních momentů té politické scény naší, kterou můžeme vidět. Politici nejsou odvážní. Nestojí si za svým programem. Nestojí si za tím, co slíbili voliči. A když se ptáte na ty veřejnoprávní média, od té doby uběhlo 20 let, já si myslím, že vzhledem k tomu, jaké přišly nové technologie, nové alternativy, co lidi můžou sledovat, takže ta televize začíná být velmi marginální a že lidé si najdou svoji alternativu. Ale dokud se politici, kteří se té televize bojí, jednoznačně se jí bojí, si neřeknou dost, že se tady bude naplňovat všechno to, co je v zákonech, což se neděje samozřejmě dlouhou době. Jenomže tady nejde jenom o to zpravodajství, tak jak si většina z nás na to kouká, na ty zprávy, tak ta hlavní síla, ta ekonomická síla těch 7 miliard je v tom pozadí, v těch producentských centrech, v tom, jaké obrovské peníze se dávají do výroby a tam je to gro. Ta politická věc, to zpravodajství je tak někde ten vrcholek celé té hory toho problému. Já tomu rozumím, ale mě spíš zajímá, kde se podle vás vezme v těch jednotlivých lidech to automatické převzetí toho, že jsme ve válce, když de jure v té válce nejsme. A veřejnoprávní média opakují, jsme ve válce. A nakonec i lidé opakují, jsme ve válce a říkají, nejsme my nakonec v té válce, i když nebyla vyhlášena. No, protože jsme v Evropské unii. Já vám řeknu takhle, proč já jsem svobodně, často se mě na to ptají lidi na Facebooku nebo na Twitteru, že jsem zhrzená, že píšu své glosy nebo články, že jsem zhrzená. Ne, já nejsem zhrzená, já jenom zažívám stejný pocit frustrace, jako jsem měla v roce 97, kdy jsem rozjela galerii, byla pro mě nejdůležitější ta svoboda. No a teď nastalo prakticky něco podobného a proto o tom píšu. Prostě začali nám brát opět svobodu. Ukrajují nám a nastalo to vstupem do Evropské unie, následně vznikem krajů, kde ODS byla taky proti vzniku krajů. Evropská unie nám přinesla takovéto pozlátko, lidi si to přáli. Proč jsem si to nepřála já a proč jsem nehlasovala pro vstup do Evropské unie? Protože to, že v roce 89 přišla ta revoluce, tak mi dala svobodu. Já jsem mohla začít svobodně podnikat. A když jsme vstupovali do Evropské unie, tak já jsem si říkala, proč se ti mý spoluobčané nechovají stejně jako já v tom roce 89-90? Proč si nechtějí zase stoupnout na vlastní nohy? Proč když jsme se konečně vymanili, odešli ti okupanti 90. Když jsme se konečně vymanili z toho vazalství na východě, tak proč nechceme jít, máme spoustu úžasných lidí, vědců, umělců, sportovců. Proč? Ano, půjde to pomalu.
Ale nic není zadarmo. Nic není zadarmo a mohli bychom spolupracovat s Německem, musíme spolupracovat v rámci Evropy. Samozřejmě musíme. Ale ten vstup do Evropské unie nám zatáhl ideologii Západu, která je dnes jiná. Ta doba se mění, čas se mění a my jsme se upsali k něčemu, kde teď podporujeme v rámci toho, co dělá Evropská unie, něco, co by nás mělo naopak varovat, protože ten Západ neznal to, co jsme poznali my tu okupaci. My jsme tu měli Rusko a Ukrajinu, my jsme tu měli Sověty. A mrzí mě, že nerozumím si s mladší generací, nebo mý vrstevníci si nerozumí s mladší generací, protože pro nás není rozdíl mezi Ukrajincem a mezi Rusem. Pro nás je to ta invaze ukrajinská, kde my neslyšíme žádnou ukrajinštinu, my slyšíme samozřejmě jenom ruštinu, ani neumí ukrajinsky. Tak je to pro nás varovné a my s tím národem nechceme znovu žít. My jsme to zažili, proto jsme chtěli do NATO moje generace, proto jsme se tomu chtěli bránit. A teď jsme otevřeli tomu dveře východu do kořán. Vy jste také napsala. Všechny průšvihy, do kterých jsme se od konce 90. dostali, mají jedno společné. Lidi pravdy a lásky Václava Havla. Stály jak u televizní krize, to už jste zmínila, tak u vstupu do Evropské unie. Jsou servilní vůči všemu nečeskému a šermují prázdnými frázemi. Takže to jsou vaše slova. Kdo jsou ti lidé pravdy a lásky? Když by se měla jmenovat. Lidé pravdy a lásky jsou pořád ti samí, akorát už mají své následovníky, dobře vychované pionýry, aktivisty, svazáky, paní Pekarová, pan Rakušan, jako tito lidé opravdu. Ano, ale kdo byli v té naší generaci? V té naší generaci to byla Hana Marvanová, která je v politice stále, to byl Jan Ruml, Petr Bidhart, stále vidíme pana Krobu, to jsou ti samí lidé a když se nad tím zamyslíte, tak to, co se stalo v tom roce 98, tak v podstatě kdo přivedl sociální demokracii k tomu dlouhému vládnutí? Vždyť to byli ti samí lidé, kteří se dnes, respektive dnes už jejich teda potomci znovu po té dlouhé době, kdy ODS tou opoziční smlouvou tomu zabránila, tak se dostali zpátky, tak překreslili tu politickou mapu. Já bych se chtěla zeptat na jednu věc. Přece jenom přihlášku do Evropské unie podepsal Václav Klaus a Václav Klaus také následně už jako prezident podepsal i Lisabonskou smlouvu. Jak se díváte na takové kroky? Samozřejmě, že je to špatně. Bylo nás zase spousta, tak jako byli jsme v menšině, kdo nesouhlasil se vstupem do Evropské unie. Byli jsme v menšině, kdo nesouhlasil. Jakmile jednou se dostanete do toho soukolí, vidíte, to je zrovna podobný příklad, protože já jsem vystoupila z politiky, protože tím, že jsme vstoupili do Evropské unie, změnil se i ten poslanecký klub. Najednou se v té politice začali objevovat už jiní lidé, kteří tolik nedodržovali zásady. Už tam byl ten dotační systém, už to byl víc biznis, už to bylo míň politiky, míň těch základních principů, na kterých ta ODS, na těch ODS stála. A teďka je to samé, protože ta Evropská unie, já říkám, že není možné reformovat Evropskou unii a tak, jako to sliboval Petr Fiala. Teď už Petr Fiala o žádných reformách nemluví, ten naopak umocňuje to, co všechno je špatné na tom, do čeho nás přivedla právě Evropská unie. Vy říkáte, není možné reformovat Evropskou unii, jste nespokojená se stavem naší současné společnosti. Mohou podle vás na tom něco změnit dnes už i statisícové demonstrace, které začínají pořádat nejrůznější občanské iniciativy, z nich snad nejsilnější je ta, tuším, Česká republika na prvním místě, která bude dělat i nyní pochod před Českou televizi. Mohou tyto iniciativy něco změnit? Tak určitě. Nechci použít to slovo signál. Teďka mě napadá, Václav Havel velmi neměl rád vysílání signálu. Dokonce je to zaznamenalo v nějakém pořadu. Možná by si Petr Fiala jako historik měl osvěžit svou paměť. Co se týče těch demonstrací, tak já těm lidem fandím. Ale nemyslím si, že to může něco změnit. Nemáme žádnou jinou možnost, než jít k volbám. Můžeme ty politiky tlačit víc k tomu,
aby víc přemýšleli, aby cítili to, co ti lidé, proti čemu protestují. Já si myslím, že bylo velice špatné od Petra Fialy to, jakým způsobem označil ty demonstranty. Hloupě se vymlouvá, že označil ty, co to organizovali. Ano, označili je za označili prorusky proruskými, dokonce Vít Rakušan to umocňuje proruští Švábové. Šmejdi, to bylo další. Mě to prostě strašně uráží. Já bych si přála, aby si Vít Rakušan, Markéta Pekarová, Petr Fiala, aby si sedli proti mně a aby to řekli mně člověku. Není v žádném případě mojí zásluhou, že nikdy v životě v mojí rodině nebyl nikdo komunista. Vždycky jsme byli antisystémová rodina a musím říct, že když se na to tak koukám, tak najednou po těch 33 letech od revoluce já jsem opět zase antisystémová, protože pokud něco napíšu, nejčastěji je to na Twitteru, na sociálních sítích, tak se dozvídám, jsem ruská Filská, jsem ruský Šváb, ať si táhnu za Putinem. Ti lidé nepochopili tu základní věc. My nechceme vrátit Českou republiku někam zpátky před rok 89. To je přece úplně všechno naopak. Té liberální demokracii se daří těm mladým lidem, kteří nikdy nepoznali nesvobodu, a to je ten velký problém, vnutit to, že my, ta starší generace, ba naopak, byli jsme to my. Petr Fiala je ročník jako já, 64. Nechápu, jak mohl takovýmhle způsobem se mu zatemnit mozek. My jsme stáli na těch náměstích a my jsme získali zpátky tu svobodu. A tím vstupem do Evropské unie, do těch struktur, to všechno, co podepisujeme, nad rámec my podepisujeme, my jsme evropštější, jak Evropa sama. My jsme hujerštější i v rámci třeba té České televize. Řekl někdo českému občanovi, že jsme podepsali EVU, že budeme pouze evropské vysílání, plnit kvóty, to nikdo neví. A my budeme platit pokuty za naše vysílání. Nejvíc na této vládě, abych nebyla tak dlouhá, mi vadí, že zcela opomenula svrchovanost naší země. Vysmívají se vlastenectví. Já chci svrchovanost naší země. My jsme Češi. My si nepřejeme, aby kancléř Scholz nám pod Hradčana, což už byl teda úplný vrchol, nám přišel říct, že je potřeba zrušit právo veta. A premiér této země mlčí? Tak jako mlčí v Evropském parlamentu? To se přece na tím museli všichni zůstat stát. Předseda Evropské unie, předseda Evropské radě sedí a křičí na něho poslanec jeden ze 750, pak odjede do Egypta s LGBT komunistou a zruší našim egyptologům výzkum, který trvá staletí. V ten rok, kdy Tutanchamon má stoleté výročí objevení. Pardon, já jsem velice bych to bylo na dlouhou dobu. Já se chci zeptat na takovou věc. Vy jste tady zmínila nadávky, kterými jste častována na sociální síti. Zmínila jste, že občané ani nevědí, jaká je role naší televize v EBU, respektive vypadá evropská legislativa. Zmínila jste, že premiér nereaguje, když někdo na něj křičí na jednání v Bruselu. Řekněte mi, je to podle vás důsledek toho, že zde není svoboda slova, anebo je to důsledek lenosti a zbabělosti? Je to strach. Ale ne těch lidí, tak jak říkají, dělají demonstrace proti strachu. Já si říkám, nezbláznili se? Ty lidi vůbec nemají strach. Ty lidi jsou naštvaní. Ten strach je někde úplně jiný. Ten strach je na té opačné straně. Strach má Petr Fiala, strach má Rakušan, Pekarová, protože to je vláda gest. Za nimi nic není. Rakušan si může 10x pověsit nějakou nástěnku. Mimochodem je velice špatný nástěnkář, to srdíčko teda s tou naší vlajkou, jako musím říct. Myslíte nyní opravdu dekoraci ministerstva vnitra k 17. Ano, listopadu? Ano, to jsou pouze, oni se bojí, oni nemají pro ty lidi řešení. A chtěla bych říct ještě jednu podstatnou věc, o které já se zmiňuji ve svých glosách, tak je to, že není pravda, že společnost nemůže být totalitní, když jsou svobodné volby. A naopak společnost ano. může být totalitní. A na to jsem se chtěla zeptat. My tento týden oslavíme 33. výročí 17. listopadu. A vy přirovnáváte současnou liberální demokracii k totalitě. Já jenom pro diváky, abych uvedla. V naší ústavě není o žádné liberální demokracii ani slovo. Tam je zásadně, možná jenom zatím, ale je tam demokracie bez přívlastků. Kde se podle vás vzalo to, že najednou všichni hovoří o liberální demokracii, když před těmi 33 lety lidé chtěli přeci demokracii bez přívlastků? Nechtěli lidovou, chtěli demokracii a svobodu.
Liberální v podstatě znamená lidová. Liberální je lidová a liberální demokracie, to je totalita. Je to jednoznačně totalita, která je ovšem decentralizovaná. Ona je daleko horší, jak ta totalita komunistická. Ta komunistická, ta byla centralizována. Tam jsme jaksi, měli jsme nějaký mantinely, věděli jsme asi, jakým způsobem se můžeme v té totalitní komunistické pohybovat situaci totalitě. Ta liberální je daleko horší. A to, jak jsem nakousla, že ty volby svobodné, všichni říkají, máme svobodné volby, máme demokracii, ústy Petra Fialy, máme liberální demokracii, protože to je totalita. Tak jak je možné, když my si zvolíme svoji vládu, zvolíme si Petra Fialu a on nám řekne, sorry občané, musíme počkat na Brusel. To je totalita. My ti naši zvolení zástupci, kteří mají spravovat naše zprávy, věci veřejné, to prostě přesunou. My si platíme takový jako jakýsi mezičlánek. Ono je to v podstatě něco podobného jako s tou Českou televizí, kdy po té krizi se chtěli vytvářet mezičlánky, vybuzovat v lidech takovou představu, jako že ta bude televize víc nezávislá, víc odpoutaná od těch politiků a podobně. Ne, nezávislost neexistuje, nic takového, spíš naopak se ještě víc utáhly ty řemeny té totality a toho, co si dělají ti lidi, kteří si můžou dělat, co chtějí. No a Petr Fiala si v podstatě s námi dělá taky, co chce, protože on, sorry, já nemůžu za to, že teďka vám přišlo 15 000 za elektřinu. Sorry, já nemůžu. Evropská řešení jsou ta nejdůležitější. On stojí v tom senátu a v tu samou chvíli se mu Ursula von der Leyen vysměje, protože povolí, proč by ne, jako Němka Němcům, že si prostě napumpují do své ekonomiky to, co nás definitivně zničí. Jak může takto lhát? Takže možná se vracíme nakonec toho rozhovoru k tomu začátku, když si te se mě ptala, jako Petr Fiala lže. No ano, on lže, protože si to může dovolit. Protože on to přenese na tu Evropskou unii a ty tady stojí a v podstatě říká těm lidem, zvolili jste si Evropskou unii, musíme počkat na evropská řešení. Ale co se týče osobnosti Petra Fialy, tak já si myslím, že Petr Fiala vůbec není člověk, který by měl rád lidi, měl rád Českou republiku, je to člověk, který má rád především sám sebe, je to egoista, který nás používá v podstatě jako výtah někam nahoru do těch bruselských struktur, protože Česká republika má ve světě velice dobré jméno. A já ten jeho skok vidím jako jeden podpatek má Karlovou univerzitu, druhý podpatek má Karlštejn. Velmi dobrá historie naší země mu slouží k tomu, aby se posunul nahoru. Ale my tady jsme mu úplně jedno a vidíme to na každém kroku, co dělá. Nutno ale říci, že ho vygenerovala pro občany Občanská demokratická strana. Ano, Občanská demokratická strana, která v roce 2013, a já jsem to zažila, byla v totálních rozvalinách tím, co se stalo na konci vlády Petra Nečase. Občanská demokratická strana byla vyděšená, měla 7% a byla nadšená, že najednou se zjevil někde tento člověk, který nikdy nebyl v žádné straně, a já říkám, že Petr Fiala je svým založením lidovec, je to bigotní katolík, který nikdy neměl potřebu jít do biznisu, byl to akademik, musel jí být přednášet, musel jí být ta moc toho rektora, který nikdy ani moc nebyl. No tak ODS přikryla všechny své špatnosti tímto bílým koněm, který se jmenuje Petr Fiala. Oni můžou řádit dál, můžou dělat, co chtějí dál, protože lidé chtěli slušného premiéra. Teď mají slušného premiéra, že jsou na něho hrdí, ale je prázdný a až jim přijde složenka, tak jim rozhodně nepomůže, protože by měli zvednout šifrfon a zavolat do Bruselu. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu.